vítejte u dalšího příběhu. Vím, že jsem vám na Instagramu oznámila, že další příběh bude o hororu Megan is Missing a hlavně o reálném případu, který film inspiroval, ale netušila jsem, že mi to zabere takovou práci. Pracuji na tom každý den, ale jsem tak nějak těsně před půlkou, takže mi to ještě nějakou dobu zabere. Omlouvám se za to, ale ujišťuji vás, že je to tak lepší, protože to tak zpracuji lépe. Chtěla jsem ale něco vydat, abyste nečekali moc dlouho a napadlo mě natočit něco o Disney. Už dlouho jsem plánovala natočit něco o Disney pohádkách. Já osobně jsem nikdy nebyla nějak extra velkým fanouškem Disney pohádek. Nemyslím si, že jsem je přímo vyhledávala, když jsem byla malá, ale jednu Disney pohádku si vybavuji víc než ostatní. Ty ostatní si v podstatě nevybavují vůbec, teda kromě Sněhurky. Tu si taky celkem vybavuji, ale nejvíc mi utkvěla v paměti pohádka o Pinokiovi. A když jsem šla do první třídy, měla jsem dokonce aktovku s obrázkem Pinokia a Geppetta přímo z Disney pohádky z roku 1940. Nevím, jestli jsem tu aktovku dostala jako jen tak, nebo jestli jsem tu pohádku opravdu měla tak ráda, ale opravdu si ji pamatuji nejvíc. Pinocchio je animovaný film z dílny Walta Disneyho. Natočili jej roku 1940 režisér Ben Sherbstein a Hamilton Lasky. Jedná se o druhý film z takzvané animované klasiky Walta Disneyho. V roce 2008 ho americký filmový institut zařadil mezi 10 nejlepších animovaných filmů na světě. Námět pochází ze stejnojmenné dětské knihy, kterou kolem roku 1883 napsal Carlo Collodi. Příběh začal psát už v červenci roku 1881 a nejdříve ho vydával v takové jakoby komiksové podobě pro dětský časopis. Většina lidí si při vyslovení jména Pinocchio představí dřevěného chlapce, kterému rostl nos pokaždé, když zalhal a jehož cílem a snem bylo stát se opravdovým lidským klukem. Než naše povídání začneme, zamyslete se nad tím, co všechno si pamatujete z té Disney pohádky o Pinocchiovi. Já jsem se ptala přítele a ten mi řekl, že si pamatuje hlavně to, jak Pinocchiovi rostl nos, když lhal. A to si pamatuje právě většina lidí. Já si přímo toto nepamatovala a vybavovala jsem si hlavně nějaký záběr na děti, které byly vězněné jako otroci a měla jsem pocit, že ten záběr zabíral vodu, možná nějaké lodě. A utkvělo mi v paměti, že ty děti musely pracovat, že byly jakoby otroci. A neříkám, že to, co si pamatuji, je správné. Rozhodla jsem se kvůli tomuto příběhu na pohádku znovu podívat. Takže vím, že to docela jakoby správný bylo. No a pojďme si tedy říct, o čem Pinocchio je a co je na pohádce tak zarážející a temné. Pohádka začíná krásnou písní When You Wish Upon a Star, kterou zpívá malý cvrček Jiminy. Ten celou pohádku uvede s tím, že prohlásí, že ví, že mnoho lidí nevěří na zázraky, nebo tedy na splněná přání, tak jak se zpívá v oné písni, a potom se přizná, že na takové věci nevěřil ani on sám, dokud se nestalo něco, co jeho přesvědčení změnilo. Potom otevře knihu s názvem Pinocchio a začne z ní číst příběh. Jiminy jednoho dne vlezl domů ke starému loutkaři a řezbáři Geppettovi. Tam vidí, jak Geppetto dodělává loutku, kterou pojmenuje Pinocchio. Poté celá domácnost ulehne ke spánku. Ještě předtím, než Geppetto usne, uvidí na obloze jasnou hvězdu, ke které se pomodlí a přeje si, aby se z Pinocchia stal opravdový kluk. Když už všichni spí a jenom cvrček Jiminy je ještě vzhůru, stane se něco neočekávaného. Ona jasná hvězda se snese z nebe přímo k Geppettovi domu. A hvězda vypadá v podstatě jako jakákoliv jiná víla z pohádky. Následně se obrátí ke spícímu Geppettovi a řekne mu, že jelikož byl hodným člověkem a přinášel lidem radost, zaslouží si, aby se mu splnilo, oč žádá. Poté víla přistoupila k Pinocchiovi a přikázala mu, ať se vzbudí a dala mu dar života. Když se Pinocchio probere, zeptá se víli, jak to, že se najednou umí hýbat a mluví. Ona mu odpoví, že je to proto, protože si Geppetto přál opravdového chlapce.
Pinokio se zeptá, zda je tedy skutečným chlapcem, ale Víla mu odpoví, že ještě ne. Že mu sice dala život, ale aby se stal chlapcem, musí Pinokio nejdříve dokázat, že je statečný, pravdomluvný a nesobecký. Musí se prý nejdříve naučit rozeznávat dobro od zla. Pinokio se zeptá, jak se má tyto věci naučit rozlišovat, načež mu Víla odpoví, že mu s tím pomůže jeho svědomí. Pinokio se zeptá, co je to svědomí. No a Víla nakonec jmenuje cvrčka Jiminyho Pinokiovým svědomím. Pověří ho, aby Pinokia vedl a pomáhal mu správně se rozhodovat. Předtím, než Víla zmizí, připomene Pinokiovi, že má být hodný a vždy se má nechat vést svým svědomím. Kvůli Rámusu se potom vzbudí Geppetto a všimne si, že Pinokio obživl. Další den ráno ho poslal do školy a dal mu učebnici a jablko pro paní učitelku. Po cestě do školy Pinokia ale cvrče, který jeho svědomí nedoprovází, jelikož zaspal. No a právě po cestě do školy se Pinokio dostal do prvního průšvihu. Vyhlídli si ho totiž dva gauneři, kteří mu nakukali, že nemá cenu, aby chodil do školy, že k úspěchu vede snadnější cesta. Řekli mu, že se může stát hercem. A Pinokio se tedy místo do školy vydal s těmi dvěma zločinci na opačnou stranu. V tom přiběhl cvrček Jiminy a snažil se to Pinokiovi vymluvit. Ten souhlasil s tím, že tedy nakonec půjde do školy, ale když se měl k záležitosti vyjádřit a oznámit to těm dvěma, opět podlehl pokušení a gauneři ho odvedli do kočovného loutkového cirkusu k muži jménem Stromboli, kterému Pinokia prodali. Pinokio ještě ten večer vystoupil v hlavním představení. Stromboli ho uvedl jako loutku, která dokáže tancovat a zpívat, a to všechno bez provázků a bez toho, aniž by ji někdo ovládal. To samotné představení ve filmu se mnoha lidem nepozdává. Ostatní loutky se k Pinokiovi v průběhu představení chovají jaksi nevhodně. Vypadá to, jak kdyby s ním chtěli flirtovat nebo prostě něco v tom smyslu, a mnoho lidí má za to, že je to přes čáru. I když to vypadá, že je Pinokio svobodný a to, že je bez provázků, to má symbolizovat, ve skutečnosti tomu tak není a na konci představení se zamotá do provázků ostatních loutek, což má údajně poukazovat na to, že ho někdo kontroluje a vlastní. Lidé v tom vidí podobenství k mnoha dětským hollywoodským hvězdám, které mají na první pohled úspěch, peníze a žijí úžasným životem, ale ve skutečnosti víceméně přišli o dětství a rozhoduje za ně někdo jiný. Někdo, kdo zhrábne i většinu honoráře, stejně tak jako Stromboli zhrábne veškeré peníze, které utržil za vystoupení Pinokia. Na dalším záběru ve filmu můžeme vidět, jak Stromboli peníze přepočítává a když mezi nimi najde bezcenný kus kovu, naštve se, ale potom jim Pinokiovi za vystoupení zaplatí. Ten si toho velmi váží i přesto, že obdržel něco naprosto bezcenného. Je nadšený a řekne, že děkuje a že o tom půjde říct svému otci a dalšího dne ráno se vrátí. Stromboli mu ale řekne, že nikam nejde a zamče ho do ptačí klece v Maringotce. Řekne mu, že budou vystupovat po celém světě a že mu Pinokio vydělá spoustu peněz. Potom vezme sekeru a řekne, že až bude Pinokio starý, poslouží jako dobré dřevo na podpal. Na češtu sekeru hodí do vědra, ve kterém se nachází strašidelně vypadající, už docela rozštípaná starší loutka. To je docela děsivé, protože pro Pinokia to v podstatě byla mrtvola. Lidé v této scéně vidí potvrzení oné teorie o vykořisťování dětských herců. Protože oni, dokud můžou, musí do vyčerpání vydělávat peníze, ale až vyrostou, nebudou už nikomu k užitku. Samozřejmě není to pravidlem. Poté se Stromboli s cirkusem znovu vydá na cesty. Pinokio se bál, že odjede z města a bude cestovat po světě a už nikdy neuvidí svého otce. Ale Jiminy v ulici uviděl projíždějící maringotky a rozhodl se, že se půjde s Pinokiem rozloučit.
Když ho tam uvidí v kleci, snaží se zámek odemknout, ale nejde to. V to se znovu zjeví Víla a chce vědět, co se stalo. A proč Pinokio nedošel do školy. Oni začne vyprávět, co všechno se stalo, ale hned několikrát v průběhu svého povídání zalže a v důsledku se mu zvětší nos až tak moc, že vypadá jako větev a objeví se na něm hnízdo i z ptáčky. Víla Pinokiovi vysvětlí, že lhát se nemá, protože lež postupně roste a roste, až je zřejmá tak moc jako nos mezi očima. Pinokio se omluví a slíbí, že už nikdy lhát nebude. Víla otevře jeho klec a Jiminy a Pinokio vyrazí k Gepettovi. Poté se děj na krátkou chvíli soustřeďuje na ty dvě pochybné existence, které Pinokia zlákali a přesvědčili ho, ať nejde do školy. Myslím, že jeden z nich je liška a ten druhý kocour. V další scéně tedy můžeme vidět sedět v hospodě. U stolu je s ním ještě nějaký starší tlustší muž. Ti dva zločinci se baví o tom, jak bylo snadné Pinokia přelstít a označí ho za hloupého. A zmíní se o tom, že je Pinokio má ještě pořád za přátele. V tom se do konverzace vmísí ten starší muž. A to, co následovalo, mi teda přišlo hodně zvláštní. Nevím, jak jinak to říct, prostě je to zvláštní a divné. Když ten přisedící starší muž uviděl, jak malý měšec ti dva za Pinokia dostali, zeptá se jich, zda by si nechtěli vydělat opravdové peníze a hodí na stůl obrovský měšec. Jeden z těch zločinců, ten hlavní, lišák, se muže zeptá, koho pro ty peníze budou muset zabít. A říká to, jako kdyby to nebyl zas až tak takový problém to udělat. A všichni se o tom baví tak nějak normálně. Ten stařík odpoví, že nikoho, že o nic takového nejde, a potom se rozhlédne po místnosti, jestli náhodou někdo neposlouchá. Stiší hlas a řekne jim, že sbírá hloupé malé chlapce. Lišák se podiví a zopakuje. Hloupé malé chlapce? A stařík odpoví, že ano, že sbírá takové chlapce, kteří zlobí a nechodí do školy a potom chvilku Lišákovi něco šeptá do ucha. A nejde rozumět, co mu říká. Ale na konci tohoto šeptání ještě dodá, že chlapce bere na Pleasure Island, tedy ostrov potěšení. A řekněte mi, že nejsem jediná, komu to připomnělo Jeffreyho Epsteina. Lidé často zmiňují fakt, že slovo pleasure si dospělí spojují hlavně se sexem. A hrozně zajímavá je reakce toho lišáka. Vražda s ním ani nějak moc nehnula, ale když stařík řekne slova ostrov potěšení. Lišák nejdřív odpoví, aha, ostrov potěšení, a potom se úplně vyděsí, jako by si něco uvědomil. A znovu to zopakuje. Úplně vyděšeně. A řekne, ten ostrov potěšení, ale co zákon, nebo co ten zákon? A začne se potit a vypadá to, že je opravdu hodně ve stresu. A stařík ho okamžitě uklidňuje a řekne mu, že to není riskantní, protože ti chlapci se z ostrova nikdy nevrátí jako chlapci. Řekne, ne, ne, to není riskantní, oni se nikdy nevrátí jako chlapci. A když stařík řekne to chlapci, jeho obličej zrudne a jeho oči se promění a vypadá u toho až ďábelsky. No a potom, co toto řekne, se ti dva gauneři začnou ještě více bát. Třesou se strachy a potí se mezi tím, co se ten stařík ďábelsky směje. Potom jim začne vysvětlovat plán. A než budeme pokračovat, chtěla bych tu jen uvést pár teorií. Podle mnohých tato scéna jasně poukazuje na obchod s lidmi, protože takoví lidé si často své oběti vybírají z řad dětí, které jsou problémové, které mají problémy doma. Mají pocit, že nikdo nemá rád a díky tomu se dají snadněji manipulovat. Často si vybírají právě takové děti, které chodí za školu nebo utíkají z domu, protože když potom takové děti skutečně zmizí, jejich okolí se domnívá, že prostě zase jen šli za školu nebo utekli. Stává se i to, že je rodina častokrát ani nehledá hned, protože to prostředí může být až natolik špatné, že se rodiče o své děti prostě tolik nedělají starosti a nezajímají se o ně.
Takže to, že ten stařík řekne, že sbírá hloupé, problémové děti, které nechodí do školy, je zvláštní. No a samozřejmě divné je už jenom to, že řekne, že je sbírá jako nějaké známky nebo něco takového. Ohledně této scény se vedou nekonečné diskuze a budu ráda, pokud mi dáte po skončení videa vědět, co si o tom myslíte vy. Poté se na obrazovce znovu zjeví Pinokio. Štráduje si to domů, ale znovu ho zastaví zlý lišák a kocour. Na kokain muže trpí alergií a jediným lékem je pobyt na ostrově potěšení. Dají mu na ten ostrov lístek, kterým je pikové eso. Pinokio se snaží vzdorovat a na ostrov nechce, ale oni ho v podstatě popadnou a odnesou. Cvrček Jiminy proti tomu tedy nic nezmůže. A na dalším záběru už můžeme vidět staříka, jak uprostřed noci veze kupu chlapců k lodi, která je odveze na ostrov. Ten je plný pokušení a špatných věcí, ale chlapci ten ostrov zprvu vnímají jako úžasné místo, na kterém mohou dělat cokoliv jen budou chtít. Můžou tam kdykoliv jíst sladkosti, pít alkohol, kouřit doutníky, hrát hazardní hry, ničit věci a práce. Cvrček na ostrov dorazí též a celou cestu se vlastně schovává a až na ostrově začne Pinokia hledat. Ten se mezitím seznámí s jedním zlobivým klukem, který na něj má velmi špatný vliv a nabádá ho ke špatnostem. Potom můžeme vidět divná černá taková démonická stvoření, která na příkaz toho staříka zavřou bránu ostrova. No a stařík poté těm démonům nakáže, ať nachystají přepravní bedny. Po nějaké chvíli si Jiminy všimne, že je ostrov najednou skoro vylidněný a prohlásí, že to místo vypadá jako hřbitov. Když konečně najde Pinokia, uvidí ho hrát s tím zlým chlapcem kulečník, pít pivo a kouřit doutník. Pinokio se snaží Jiminyovi vysvětlit, že se mu ani nějak extra pryč nechce, že je tam všechno dovoleno a že člověk přece žije jenom jednou. Potom Pinokio toho zlobivého kluka označí za svého nejlepšího kamaráda a to Jiminyho naštve a dá se na odchod. Nikdo mu ale nechce otevřít bránu a proto najde malou skulinku a projde ji na druhou stranu, kde uvidí toho staříka, jak organizuje ty temné bytosti při nakládání beden na loď. V těch bednách jsou zavřeni oslíci. Netrvá dlouho a Jiminy zjistí, že oslíci jsou vlastně chlapci. Uvidí totiž toho staříka, jak osly třídí a ptá se jich na jméno. A pokud z oslíků vyjde zvuk zvířete, jsou připraveni na prodej. Pokud však stále znají své jméno a dokáží ho říct lidskou řečí, jsou hozeni do rohu a ještě nemůžou být prodaní. Toto je další hodně zvláštní moment v této pohádce. Připomíná to vymývání mozku. Pokud ti chlapci mají dostatečně vymytý mozek, mohou být prodáni Bůh ví komu. Pokud si však stále jakoby uvědomují, kým jsou, musí se na nich ještě pracovat, protože jinak právě může být jejich prodej riskantní. Vypadá to tedy, že ten stařík shání chlapce, které doveze na svůj ostrov a poté je dále prodává a rozváží na různá místa. Zní to opravdu temně. Jiminy si uvědomí, že musí Pinokia varovat, ale než za ním stihne dojít, Pinokiovi narostou oslí uši ocas a dokonce z něj vyjde i takové to i já jako z osla. No a nakonec to dopadne tak, že se jim povede utéct, ale když dorazí k Čepetovi, zjistí, že nikdo není doma. Poté jim Víla pomocí holubice doručí dopis, ve kterém se píše, že se Čepeto vydal Pinokia hledat na moře, přičemž ho spolkla obří velryba a on je uvězněný v jejím břichu. Pinokio velrybí monstrum vypátrá a potom uvnitř jejího břicha založí velký oheň. Velryba si kýchne a díky tomu se všichni dostanou ven. Cesta na pevninu ale není lehká a Geppetto skoro umře. Pinokio ho ale zachrání. Bohužel musí proto obětovat svůj vlastní život. Potom už můžeme všechny vidět u Geppetta doma, Pinokio leží mrtev na posteli a ostatní ho oplakávají.
Potom se ale stane zázrak a Víla Pinokia promění v opravdového chlapce. Dokázal totiž, že je statečný, pravdomluvný a nesobecký. Takže takhle ta pohádka skončila. Zajímá mě, kdo si tak tuto pohádku pamatuje. Kdo si pamatuje všechny ty divné věci. Jde o to, že to vypadá, že ta pohádka byla o trošku něčem jiném, než o tom, co jsme si jako děti mysleli. Děti totiž takové věci třeba ještě nedokážou pochopit a působí to na ně spíše subliminálně, podprahově. Působí to na jejich podvědomí a jde tu o to, jaký to na ně má efekt. Každý okamžik našeho života jsme zasypáváni ohromným množstvím informací, které jsou přijímány našimi smysly a vedeny do mozku. Všechny tyto informace vnímáme. To ovšem neznamená, že si všechny tyto vjemy také uvědomujeme. Kdyby byla každá z těchto informací naším vědomím rovnocenně a úplně zpracována, nebyli bychom schopni provést ani promyslet i tu nejjednodušší činnost. Proto probíhá v mozku proces, který označujeme jako selektivní vnímání. Při tomto procesu dochází ke třídění informací podle hodnot se zřetelem na naši momentální situaci. Část vědomí se dostane do oblasti vědomého vnímání. Víme o tom, že jsme něco slyšeli, cítili nebo viděli. A drtivá většina informací jde bez našeho vědomí do podvědomí. Zde jsou pak tyto informace uloženy. První zprávy o využívání podprahových signálů jsou z roku 1917, kdy byla americká armáda obviňována z toho, že do písní a plakátů umisťuje podprahové signály, které měly nalákat lidi k odvodu. Toto podezření nebylo potvrzeno ani vyvráceno. Podprahový signál je signál osobě, který je pod limitem jejího vnímání. Takže signál daná osoba sice zaregistruje, ale v té chvíli si to neuvědomí, protože obsah signálu jí přejde přímo do podvědomí. Například je podprahovým signálem obrázek, který osoba vidí příliš krátkou dobu. Tato technologie se údajně využívá hlavně v reklamě a propagaci. V některých zemích je zákonem zakázaná. S tímto tématem také manipuluje množství konspiračních teorií. A má se za to, že se tyto podprahové zprávy umisťují i do filmů. Co se týče Disney, tak jejich pohádky jsou s tímto často spojovány. Jsou tím opravdu proslulé. Má se za to, že se v nich nachází mnoho podprahových, často sexuálně nevhodných zpráv, nápisů, obrázků a vtipů a tak podobně. A právě samotný děj pohádek má podle mnohých více vrstev. Jednu tu hlavní vrstvu děti chápou a vnímají jako prostě ten děj té pohádky a potom je tam ještě skrytá vrstva. Od jasně zřejmých vtipů, které pochopí jen dospělí, to ale sahá až po mnohem temnější věci, které si uvědomuje jen málo kdo. Je možné, že je Pinokio prostě jen o tom, aby děti nezlobily, protože jinak dopadnou špatně, ale mě to chvíle mi opravdu přišlo trošku přes čáru. Ale uvědomuji si to, že jako malá jsem to takhle nevnímala. Ale co vím, je to, že ve mně ten film vždycky zanechal takový divný pocit, podobný pocit jako u filmu Střihoruký Edward. Ten film jsem viděla tolikrát, ale vždycky ve mně zanechal opravdu divný pocity. No a hlavní otázkou je, zda takovéto věci v těch filmech a pohádkách dětem škodí nebo ne. Jak jsme si řekli, podprahové zprávy se lidem ukládají v podvědomí. No a co tam způsobují? Mnozí mají za to, že Disney prostě chce zničit dětskou nevinnost co nejdříve. Existují konspirační teorie o tom, že Walt Disney byl satanista a už jen to, jak se v Disney pohádkách vyskytuje magie, prý nabádá děti k tomu, aby nevěřili v Boha. Každopádně to je téma spíše na další celé jiné video. Snad každý, kdo se o tomto temném příběhu Pinokia někdy dozvěděl, nebo kdo se na tu pohádku podíval jako dospělý, souhlasí s tím, že to nemůže být o ničem jiném, než o obchodu s lidmi. V tomto případě dětmi.
Máme tu staršího muže, který zločincům zaplatil za únos chlapce, kterého poté s desítkami dalších malých chlapců odveze na místo vzdálené civilizaci, na ostrov s názvem Pleasure Island, ostrov potěšení. Chlapci jsou na místo navíc lákáni sladkostmi a stařík jim na ostrově vymije mozek, svlékne je a poté je rozprodává dál a posílá je na různá místa. I když Pinokio z ostrova uprchne, nese si následky v podobě oslích uší a ocasu. Lidé tvrdí, že to má symbolizovat trauma, které utrpěl. Je to navíc něco, za co se stydí a nechce Geppettovi říct, co se stalo, že ty oslí uši a ocas má. Kromě toho je v pohádce spousta dalších momentů, nad kterými jsme se s přítelem pozastavovali. Příkladem může být ryba na večeři, kterou chtěl Geppettův kocour sníst v přítomnosti rybky Clio, která byla Geppettovým mazlíčkem. Toto video jsem chtěla zpracovat hlavně z toho důvodu, že mi přijde zajímavé, o čem ta pohádka vlastně je a jak si to jako děti, často i jako dospělí, neuvědomujeme. Nejde tu ani o to, proč tomu tak je a zda je zatím něco temnějšího. Celé mi to přišlo jako taková zajímavost, o které možná málo kdo ví. Mimochodem, pohádka se mi hrozně líbila a nedivím se, že jsem ji jako malá měla ráda. Hned bych se na to podívala znovu a určitě vám to doporučuji. No a dejte mi vědět, co si o tom všem myslíte vy. Jestli si myslíte, že to může dětem škodit, nebo je to naopak prospěšné z hlediska ponaučení, tedy pokud opomeneme případné narážky na sex. Budu moc ráda, pokud dáte videu like a budete odebírat můj kanál. Pokud se chcete s předstihem dozvědět o tématech a čase vydání mých dalších příběhů, můžete mě sledovat na Instagramu a profil nese název krimi.příběhy. Odkaz najdete v popisku. Najdete tam další zajímavé odkazy, například odkaz na můj Patreon a Buy Me a Coffee. Tam mě můžete v mé tvorbě podpořit. Na Patreonu navíc uveřejňuji trochu jinou verzi mých posledních krimi příběhů, a to verzi s obrázky a videí. Moc děkuji všem mým patronům a jmenovitě těmto. Klára, Apra, Janka, Kateřina, Lucie, Mirka, Natalí, Štěpánka, Anička, Dominika, Lukáš, Zuzana, Jakub a také děkuji ostatním, jejichž jména běží na obrazovce a také těm, kteří chtějí zůstat anonymní. Moc děkuji všem, kteří se na moje videa dívají, vážím si toho a přeji vám krásný den a budu se na vás těšit u dalšího krimi příběhu o Megan is Missing a hlavně o skutečném případu, který film inspiroval.